Hezký den. Dnes budu odpovídat na otázku ženy, která mi napsala. Žiju v dlouhodobém partnerském vztahu, kde se emočně cítím naplněná. Zažívám ze strany partnera pozornost, lásku a péči. Ale v oblasti intimity se pořád nedokážu otevřít. Oba nás to trápí a i když jsem poslední 2 roky četla různé knihy na toto téma, sledovala rozhovory, dělala různá cvičení a tak dále, vytoužený posun se zatím stále nedostavil. No a o tom teda bude dnešní video, jak se otevřít do krásných prožitků v oblasti sexuality a co může souviset s tím, že to zatím stále nejde. Těch souvislostí a možností je pochopitelně celá řada, takže já se pokusím pojmenovat některé z nich a současně ukázat i klíče, jak by s tím dále šlo pracovat. Jedna z možností je, že partner neví, jak tělo ženy rozeznít, jak ho otevřít a jak se na tu ženu naladit a co všechno s tím souvisí. A já postupně rozehraju všechny ty body, jo? Tak já vám napřed řeknu i ostatní. Další možností jsou potlačené emoce na straně ženy. A může to souviset i s nějakým zraněním, traumatem, anebo taky ne. A současně může hrát roli i neznalost sebe sama, svého vlastního těla. Tak já postupně řeknu trošku ke každému z těch bodů a jaké další klíče na té cestě máme. Tak pokud by to byla ta záležitost toho partnera, že on neví, jak tělo ženy rozeznít, jak se na tu ženu naladit, jak se jí dotýkat, tak aby její tělo víc reagovalo, tak tam jsou samozřejmě možnosti ke vzdělávání muže a týkají se nejenom doteků samotných, ale třeba i jak s tou ženou zacházet víc jako emočně, psychicky, i když to zřejmě sedí podle toho, co žena píše. Jaké by tady byly konkrétní kroky? Jednak jsem pro muže vytvořila online program Jak uspokojit ženu, který souvisí jak s tím tělesným naladěním na ženu, tak i s tím emočně psychologickým, protože i to je pro ženy důležité, aby se otevřely sexuálně. Mohla by tady posloužit i praktická výuka, třeba v našem masážním studiu Arkája, kde poskytujeme i individuální výuku, kde se dá naučit, jak se dotýkat těla ženy, takže i partneři tam mohou přijít společně a nějaká zkušená masérka je provede tou zkušeností a naučí toho muže, jak se lépe naladit na svoji ženu a jak se dotýkat jejího těla, tak aby se tělo rozeznělo. A to jsou možnosti, když bychom si řekli, muž se potřebuje dovzdělat. Ale většinou je to taková kombinace v podstatě všech 4 bodů, o kterých budu mluvit. Takže tohle byl první z nich. Další z možností je, že jako ženy nemáme dost hluboké sexuální prožitky z toho důvodu, že se nějakým způsobem potlačujeme. Což je poměrně často, kdy potlačujeme svoje emoce, kdy se snažíme být ty správné holky, hodné holky, a chceme hezky fungovat, chceme být dobře naladěné, nechceme být smutné a vzteklé a tak dále a tak podobně. Nutíme se do výkonu, což nás vede k určité tuhosti, sevřenosti, napětí a tohle všechno pochopitelně limituje naše sexuální prožitky. Když jsme ve stresu, když jsme v napětí, když je naše tělo sevřené, a to se pro ženy děje ve chvíli, kdy mají takový tah na branku nebo prostě mají náročné životní situace, kdy se snaží hodně, hodně toho zařídit, vykonat, udělat, mít to hotový, tak to vede k napětí v těle a potom je opravdu těžké to tělo ženy uvolnit během chvilky do intimního prožitku, protože taková žena potřebuje mnohem víc času a hlubší práce, aby se uvolnila a odevzdala. A tohle jde ruku v ruce i s potlačováním pocitů, protože často, abychom správně fungovali, tak dáváme stranou svoje emoce a když své pocity potlačujeme, a to neznamená jenom, že o nich nemluvíme, já myslím v tom, že je nevyjádříme, že když je nám smutno, tak nepláčeme, když jsme vztekle, tak nekřičíme, ale jsme klidné a třeba si o tom jenom tiše promluvíme, a tak to všechno vlastně také vytváří takové určité brnění v našem těle a potom i naše sexuální prožitky nejsou zkrátka tak plné, jak by mohly, protože naše tělo je v určitém sevření a
řekněme, otupení. Jo? Tohle má někdy souvislost i zranění nebo i hlubšího traumatu, protože máme v sobě takový mechanismus, který se snaží zabránit tomu, abychom se v životě trápili, a proto ty takzvané negativní emoce nebo bolestné emoce v sobě máme tendenci svírat a vlastně nechceme moc nadzvedávat to pomyslné víko, protože si říkáme, ha, co by tam na mě vyskočilo. A někdy ta zranění v tom životě jsou hlubší, můžou nám připadat, že to je jako velké sousto, týká se to ztrát, ztráta důvěry, i různé zásahy do toho těla, ať už ve formě fyzického zneužití, ale tam můžou patřit i nějaké gynekologické zákroky nebo i v uvozovkách jenom gynekologické vyšetření, které bylo nepříjemné. A poměrně dost velký počet žen má zkušenost, že se po gynekologickém vyšetření cítí, jako kdyby byly nějakým způsobem znásilněné a zneužité. Takže i takové zdánlivé drobnosti anebo věci, které bychom si mohli říct, a co, teď je to normální, tak pro některé ženy můžou vyústit opravdu v docela velké uzavření se. A to se potom nese nejenom měsíce, ale klidně i roky. Může se tady podílet i taková, řekněme, negativní sexuální výchova. Tady si nesahej, to se nedělá, to je špatně, nebo sex, no víš, to musíš vydržet, to je pro ty chlapy a musíš to vydržet. A já jsem potkala spoustu žen, které se setkaly s nějakou takovou formou výuky nebo předávání informací, co se týká světa intimity. A i to nás může zavírat a limitovat v tom našem prožitku. A vlastně i jako v případě výkonu, i tohle je určité sevření se. A zase, často jde jedno s druhým. Jo? Mnohdy dochází k tomu, že my se stimulujeme k tomu výkonu, protože v sobě chceme něco potlačit. A pokud se tohle odehrává, tak to limituje naší radost ze života, včetně té intimní sexuální radosti. A to, řekněme, sexuální otevření a plnost rozkoše, plnost prožitku potěšení, a ta cesta k tomu vede skrz uvolňování těch takzvaně nežádoucích emocí, toho, co my v našem životě nechceme cítit, to, s čím se nechceme konfrontovat. Jo? Takže tohle opravdu může vést k tomu, že se uzavíráme na té tělesné rovině. No a jak zacházet s tímhle? Jak zacházet s těmi potlačenými emoci, nebo i vyloženě, to může být trauma menšího i hlubšího rázu. A tady je možností spousta. A určitě to, co vlastně potřebujeme probudit a rozeznít v sobě, je v první řadě takové láskyplné přijetí sebe sama. Láskyplné přijetí všech těch pocitů, které si nepřejeme mít. Láskyplné přijetí nás v naší nedokonalosti. Jo? To, že se nesnažíme vycepovat do nějaké podoby, o které jsme si řekli, že takové bychom měli být, ale že se přijímáme s tím vším, co jsme, i s těmi pocity, které bychom nechtěli mít a tak dále, což může být také cesta, jak přijmout svoje prožívání, jak přijmout svoje emoce, jak přijmout svoje tělo, jak přijmout svoji sexualitu, například když jsme měli tu negativní sexuální výchovu, a to do určité míry má drtivá většina v dnešní společnosti, akorát někde je to intenzivnější a někde méně. A velmi účinná je v tomhle ohledu i práce s tělem. Takže je to taková práce s tou psychikou, s tím vnitřním naladěním, co se týká lásky, tak tady třeba poskytuju podporu v online programech Láska je tvůj zdroj, kde se hodně věnujeme tomu, jak se to dělá mít ráda sama sebe se vším všudy, se všemi těmi pocity, které ve mně někde dřímají, se svým tělem, které třeba můžu považovat za nedostatečné, nedokonalé, nedobré a tak dále. A jak vůbec přijmout sebe sama, včetně, tam do toho programu je integrovaný i vztah s maminkou a léčení té ženské rodové linie, protože často to, co prožíváme jako limit v našem osobním životě, může mít právě kotvu i v těch předchozích generacích. Takže to je jedna z cest, kterou se mnou můžete absolvovat poměrně jednoduchým způsobem. Je to měsíční program, který si
pouštíte ve chvílích, kdy se vám to hodí, ať už je to ráno, večer, v noci, uprostřed dne, a který si děláte ve svém vlastním tempu, i když je ten program na měsíc, tak ten přístup k němu je pak celý následující rok. A já ho otevírám příští běh 9.9. Takže to je taky taková možnost, která může podpořit mimo jiné i vaši sexualitu, i když není primárně zaměřený na sexualitu, ale to hlubší vnímání sebe sama, sebepřijetí je takovým klíčem k tomu, jak mít víc radosti v životě, včetně intimity. No a poslední bod, který jsem chtěla zmínit, je i určitá znalost sebe sama. Ale ještě než se k němu pustím, tak bych k těm tématům zraněním zmínila, že i tady může obrovskou roli léčivou sehrát vědomá práce s tělem. A konkrétně to je vaginální mapování a celostní smyslná masáž. To vaginální mapování je vhodné pro nejrůznější druh zranění, uzavření se v sobě, protože nás velmi intenzivním způsobem spojuje s vlastním tělem, s vlastními pocity a se sebou sama. No a potom ta celostní smyslná masáž je i cestou k tomu, jak lépe poznat sebe sama a svoje tělo a jak reaguje a jak se může víc otevírat do radosti, s tím, že i tahle masáž může být velmi léčivá. Právě proto, že někdy tou cestou k plnému sexuálnímu prožitku může být klidně i údolí slz. A já, kdybych měla uvést příklad, tak třeba k nám do masážního studia, do Arkája, kolikrát přišla žena s tím záměrem, já chci zažívat orgazmy, já jsem nikdy žádný v životě neměla, nebo chci prostě cítit víc v tom těle, chci mít víc radosti v oblasti intimity, chci prožívat víc potěšení, ale moje tělo nějak nereaguje. Tak já bych teďka chtěla na tu masáž a chtěla bych zažít spoustu těch orgazmů. A to masážní sezení může vypadat tak, že ta žena ho propláče. Ale ne proto, že by ta masáž byla tak hrozná, ale proto, že ta masáž vede k hlubšímu spojení se sebou sama. Což ve výsledku je ta cesta k tomu, abychom byli orgazmické a zažívali potěšení v těle. Ale my nejprve potřebujeme se hluboce spojit se sebou sama a někdy i občas něco uvolnit, odplavit. Takže ano, ono to, jak jsem říkala, to údolí slz může být tou cestou k té orgazmičnosti, ale nedá se ten krok přeskočit, jo? Protože základem toho, že prožíváme rozkoš a potěšení ve svém těle, je to, že jsme v hlubokém kontaktu se sebou sama, že jsme v sobě ukotvené. A pokud v sobě máme nějaké harampádí uzavřených, nevyjádřených, skrývaných emocí, tak to nám brání v tom přístupu k sobě sama. Takže proto někdy i ta masáž může mít takový průběh, že jsme třeba i vůbec jako dojaté a takové naměko z toho, že wow, já konečně se vnímám sama sebe, konečně se můžu dotknout téhle části v sobě, které jsem se sama v sobě vyhýbala. A to je pak vlastně ta cesta k tomu, aby se naše prožívání rozšířilo i do radosti, potěšení a rozkoše. No a v neposlední řadě, co je taky velmi užitečné, když zkrátka známe svoje tělo. A tady některé ženy mají zkušenosti a mnoho žen ne. A opět to souvisí i s naší výchovou, protože když jako malé děti začneme zkoumat svoje tělo, většinou začneme zkoumat svoje pohlaví a pohlaví těch našich kamarádů a kamarádek, to začíná často už v té školce, tak tam mnohdy přijde nějaké zastavení, nedělej to, fuj, ty jsi špatná holka, td. A on nás to opravdu může zbrzdit a mnoho žen nezná svoje vlastní tělo, neví, co vede k tomu, aby se naladili v oblasti intimity, aby se příjemně sami sebe naladili, aby sami sebe dokázali i vzrušit a zaplavit to tělo potěšením. A často si jako ženy říkáme, no to přece musí udělat ten partner. Ale ono není od věci, nejenom pro ženy, ale i pro muže, abychom každý z nás měli ty klíče k tomu vlastnímu tělu, abychom věděli, hele, takhle moje tělo funguje,
na tohle startuju, to se mně líbí, tohle mě uvolňuje, tohle mě vzrušuje a tak dále a tak dále. A když tam je taková znalost těla, tak my to pak můžeme přinést do toho partnerství a tomu partnerovi ukázat, hele, tady se mě dotkni a pomaleji a jemněji nebo pevněji a tak dále. Ale když to nevíme, tak je to těžké. A my jsme pak často v takové určité paralýze a říkáme si, tak já nevím, tak on se mě dotýká, se mnou to nic nedělá, tak se mnou je asi něco špatně, anebo máme pocit, že s ním je něco špatně. A vlastně buď to si něco vyčítáme sobě, nebo jemu. A je to, tahle cesta nikam moc nevede. A je to právě to hlubší spojení se sebou sama, hlubší spojení se svým tělem a se svými pocity, které nám dává takovou vnitřní kotvu a určitou sebedůvěru, se kterou my pak dokážeme navigovat partnera. A už tam nejsme v té oběti, on se mě teď blbě dotýká, to se mi nelíbí, no tak já to ještě vydržím. A buď se naštveme na něj, anebo se naštveme na sebe. Já jsem divná, já nemám ty orgazmy, on se tak snaží, je... Jo? Ale vlastně dokážeme vykročit z téhle paralýzy a třeba vezmeme tu jeho ruku a někam ji posuneme, ukážeme, tady, tohle se mi líbí. Jo? A to vlastně přichází, tahle lehkost určitá v té komunikaci a navigaci, to přichází ve chvíli, kdy my rozumíme tomu našemu tělu. No a jak se to naučit, je zase skrz sebezkoumání, ale někdy může být tím pomocníkem zase například i ta celostní smyslná masáž, o které mluvím, která nám pomůže poznat svoje tělo, rozeznít ho novým způsobem, napojit se na sebe sama a vlastně je takovou inspirací, jak se to může dělat. Jo? Když se chceme naučit hrát na klavír, tak stojí za to, abychom slyšeli někoho, kdo umí hrát dobře, a aby jsme dostali noty a aby nás někdo naučil prstoklad a aby jsme trénovali. No a ta hra s tím naším tělem v kontextu doteku, hlazení, milování, to je také taková hra na klavír nebo na hudební nástroj toho našeho těla. A i to vyžaduje určitou znalost a trénink a opravdu trénink, jako opakování. Jo? Neměli bychom podceňovat nejenom tu, řekněme, techniku doteku, což je důležité naučit se, jak to tělo funguje, jakým způsobem ho rozeznít, ale současně je tam i schopnost, abychom rozezněli to naše tělo jak kdyby zevnitř. Jo? Je to vlastně naše připravenost naladit se na potěšení, na radost, na rozkoš a že do toho vědomě vstupujeme, že vědomě naše tělo oživujeme a k tomu patří vědomá práce s dechem, k tomu patří pohyb a k tomu patří určité naladění. Já se chci radovat, já chci prožívat rozkoš ve svém těle. A zase je úplně v pořádku, když nám to není dáno, jak se říká, jako do vínku. Ono nám to je dáno do vínku, ale my někdy máme ty překážky na cestě skrz výchovu, skrz různé životní zkušenosti. Mnohdy jsou ty brzdy na takové podvědomé úrovni, že my pořádně ani nezaregistrujeme, co to je, co nás drží zpátky. Ale ať už je to ve 20, ve 30 nebo v 70 letech, my to můžeme začít rozplétat a tu cestu ke svému vlastnímu tělu najít, ať už je nám kolikkoliv let, ať už máme cokoliv za sebou, ať už jsme na prahu toho života, nebo řekněme jako mládí a dospělosti, a nebo ať už jsme vychovali 3 děti a jsme v úplně jiné životní etapě. Nikdy není pozdě, abychom začali svoje tělo nově poznávat. A když o tomhle mluvím, tak si vybavuju, jak na tom posledním kurzu Kortač, který jsme měli teď v létě, což je kurz celostní smyslné masáže, 10denní výcvik, tak jsme tam měli i pár, kdy tomu muži bylo 78 let a jeho partnerka byla o něco mladší. A já jsem měla takovou obrovskou radost, že
právě i lidé, kteří si bohužel často říkají, tak co, to už není pro mě a tak dále, tak ne všichni si tohle říkají a naopak i v tomhle věku začnou se učit věci, které když byli mladí, se nikde zkrátka neučili, protože když jim bylo těch 20, 30, 40 let, tak nebyly žádné kurzy, žádné knížky, žádné online programy, zkrátka nic, odkud by mohli čerpat inspiraci v tomhle ohledu. A dnes těch zdrojů máme spoustu. A mně se moc líbí, když to někdo začne využívat, i když je mu 60, 70, 80 let, tak zkrátka nikdy není pozdě. A limity máme vždycky jenom v hlavě. Takže je moc dobře, ať začnete, ať už jste kdekoliv v tom vašem životě, ať už je vám kolikkoliv let, ať už máte jakoukoliv startovní čáru v tomhle okamžiku, protože nikdy není pozdě navázat kontakt se svým tělem a být takový živější a radostnější a užívat si ten život se vším všudy, včetně intimity. A to, že třeba doteď ta intimita za moc nestála, byla taková sevřená a říkáte si, wow, není se mnou něco špatně, ne. Zkrátka je to opravdu v drtivé většině případů záležitost znalostí, určité praxe, jako tréninku vnímání těla. Bývá to záležitost léčení těch zranění na těle a na duši, ke kterým v průběhu našeho života došlo a které můžeme uvolnit a to tělo otevřít do prožitku a zkrátka kdykoliv na tuhle cestu můžeme nastoupit. A možná, jak slyšíte i z toho mého vyprávění, tak tady je opravdu velmi, velmi efektivní ta přímá práce s tělem a dotekem. Proto kromě toho všeho, co učím, ať už je to práce se ženami, s páry a partnerstvím, anebo s tím, jak žít život svých snů, tak já miluju tu práci s tělem. Od roku 2005 v Čechách učím takzvanou celostní smyslnou masáž, kterou jsme později nazvali Kortač, což je velmi krásná cesta k sobě sama. V první řadě ke svému tělu a skrze tělo k sobě sama. A pokud je to něco, co vás zajímá, tak i tu můžete zažít, ať už je to v individuální podobě, kdy máme úžasný tým masérů a masérek v našem pražském masážním studiu Arkája, ale současně najdete i další vyškolené lidi, kteří působí různě po republice a na Slovensku a i v dalších zemích. A pak je to i ta cesta skrz seminář samozřejmě, pokud budete mít příležitost, určitě přijďte na výcvik Kortač, další máme naplánovaný na podzim, pokud ho budeme moct pořádat a další potom na příští léto 2022. No a pak je to i ta práce s tou, řekněme, psychikou, duší, vnitřním naladěním a je to něco, co určitě stojí za to jít. Takže ať už je pro vás ta inspirace jakéhokoliv rázu, ať už se týká přímo vás nebo někoho z vašich blízkých, tak budu moc ráda, když si odnesete z tohoto vysílání tu inspiraci, že vždycky můžete ve svém životě prožívat víc radosti a ve svém těle víc radosti a nikdo se nenarodil proto, aby se ve svém těle trápil nebo aby svoje tělo necítil a je to opravdu otázka té vnitřní práce, emoční práce a té i tělesné práce, tréninku a znalostí, abyste prostě měli víc radosti i v oblasti intimity. Tak já věřím, že jsem vám vnesla víc světla do toho tématu a i nějaké další kroky, které byste mohli jít. Každopádně chci zdůraznit, že ty prožitky v sexualitě, jaké máme, nikdy to není jenom partnerská záležitost, obrovský kus té cesty jdeme my sami, každý sám za sebe, protože to je naše tělo, které prožívá a nikdy nefunguje, že se budeme vymlouvat na partnera, což se v daném případě a v dané otázce nedělo, ale pro někoho jiného třeba, že si budete říkat, no, když on či ona, bla, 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 protože my vždycky máme svoje vlastní tělo ve svých rukách a můžeme obrovskou část té cesty ujít zkrátka na té svojí vlastní straně. Tím, že se vzděláváme o svém těle, tím, že léčíme zranění, která máme v sobě
A tím, že se učíme zkrátka rozeznívat ten nádherný nástroj našeho těla, který máme. Inspirací by pro vás mohl být i můj online program Znovu zrození sexuality. To je něco, co můžete jít ať už jako každý sám, anebo i jako partneři společně. Všechny zdroje, o kterých mluvím, najdete na ně i informace, odkazy na mém webu denisapalečková.cz. A já vám moc přeju, aby ve vašem životě bylo hodně radosti, hodně živosti, aby i ten váš intimní život byl naplňující, a je jedno, jestli žijete sami, a nebo s partnerem, a nebo na toho svého partnera teprve čekáte. Nedávejte svoji sexualitu jakoby do rukou výhradně toho druhého, anebo toho druhého, kterého ještě ani nemáte. Naučte se prožívat radost a rozkoš ve svém vlastním těle, protože svoje tělo máte vždycky. Nezávisle na tom, jestli máte nebo nemáte partnera a co ten partner dělá nebo nedělá, tak mít krásné, radostné, extatické prožitky ve svém těle, to je naše rodné právo. Mějte se moc hezky a budu se těšit zase na viděnou.